Věnováno všem, koho život naučil, jak se z jisker rodí hvězdy a z bolesti naděje. Hebce nadchází noc, daleko od elektrického vedení a asfaltovaných silnic, tam, kde se zapomenutá vozová cesta vytrácí v mlází. Noc tu jen zvolna vytlačuje zdráhající se den. Je čas střídání. Temnota tiše vrůstá do lesa, prosakuje na mítinu a proniká do duše, vše usmiřuje, vše hojí, připravuje svět pro nový den. Kdyby nebylo tmy na obnovu duše, lidem by brzy došla konečná zásoba snů. Bez usmíření, bez odpočinku by křehly a lehce se lámaly jako dubové větívky vysušené ve střídání ročních období. Noc nadchází hebce téměř nepozorovaně. Slunce ještě nezapadlo. Paprsky dál prosvěcují vrcholy stromů, avšak k zemi již nedosáhnou. Dovolují stínům, aby vyrůstaly pod stromy a vyplňovaly údolí. Soumrak na zem nepadá, ač tak o tom mluví všechny jazyky, které znám. Právě naopak. Stíny stoupají vzhůru z houštin ke slunci, které ještě ozařuje koruny stromů. Jen nejvyšší z javorů přesahují hladinu stínu a po krátkou chvíli zachytí poslední paprsky dne. Je to chvíle jejich slávy. Po celý den splývaly s bohatou zelení ostatních stromů. Nyní jejich chocholy jásají v zářném večerním slunci nad stemnělým lesem. Je čas zvrátit hlavu a vzdát dík za zázrak zářících javorů. Za okamžik vystoupí stíny o trochu výš a uhasí oheň javorů. Je stále světlo, jen lidské oko je již nedokáže zachytit. Nedokáží to ani kmeny stromů, ani hladká kůra javorů, ani drsná kůra dubů, ani šupinatá kůra střemchy, ani prastaré balvany pokryté lišejníkem. Stojí odevzdaně v houstnoucím soumraku. Jenom břízy ještě přitahují světlo. Jejich křídově bílá kůra se rozsvítí a vystoupí z houstnoucího temna bílá, zářná, skvostná. I břízám náleží chvíle nezměrného obdivu. Pak i břízy splynou s oponou lesa. Vůkol je tma, jen bledé nebe nad hlavou dá vyniknout černému krajkoví stromů a zve oči po celý den připoutané k zemi, aby vzhlédli k nebesům. Marně jsem se snažil zachytit, jak se na nebi pozvolna rozsvěcují hvězdy. Nijak se nerozsvěcují, jen nejsou a pak najednou jsou, jako by někdo špendlíkem propíchl nebeskou báň. Mnohokrát jsem pozoroval nebe a věděl přesně předem, kde se objeví první hvězda. Přesto jsem nikdy nespatřil, jak k tomu dochází. Jen vím, že jednu chvíli se nad hlavou klene jen tmavnoucí, nenarušené nebe a pak bez přechodu je na něm hvězda, najednou, světlá a jasná. Potom další a další, až se celá divotvorná klenba rozzáří jejich světly. I to je chvíle úžasu, vzácného v našem věku. Hvězdy nenaléhají. Zaplaší je i bílá záře lihové lampy nebo odražený svit neonů. Jen tam, kde lidé dovedou uctít noc, mohou spatřit zázrak hvězdného nebe tak, jak jej viděl autor 19. žalmu, jehož začátek přeložili kraličtí. Nebesa vypravují slávu Boha silného a dílo rukou jeho obloha zvěstuje.
Noc má i jiná světla. Světlušky letní noci, svatojánské mušky našich předků, značkují dráhu svého letu přes mítinu záblesky chladného zeleného světla. Ty doma za mého mládí svítívaly nepřetržitě jako karafiátovi broučci. Tak tady světelkují houby v trouchnivějících pařezech. Jedno takové světlo jsem pozoroval celý jeden srpen. Objevovalo se každý večer, jen co se rozplynuly poslední stopy denního jasu. Vždy na stejném místě na opuštěné hrázi, chladný svítící kotouč zvící dlaně. Několikrát jsem se za ním vydal, pozorně jsem na ně upíral zrak. Vždy mi zmizelo z očí, než jsem k němu došel. Jednu noc jsem si je zaměřil kolíky, abych mohl místo prohlédnout za denního světla. Nenašel jsem nic a tak jsem to vzdal. Jsou věci, u kterých na vysvětlení nezáleží. Důležitější je se z nich těšit. Těšit se z lesních světel a děkovat, že zdobí temnou noc. Vysvětlit, ovládnout, to všechno jsou zájmy dne, které jen zakrývají svět kolem nás. Za soumraku je na lesní mítině jiné pořadí důležitosti. Je třeba začít úctou k svébytnosti věcí. Pak je třeba chápat a snad až potom vysvětlovat, ač to už není tak důležité. Noc nepatří člověku. Patří svým světlům, světluškám, nočním světlům mezi stromy, hvězdám, měsíci ve všech jeho fázích. Měsíc vychází pozvolna. Veliký stříbrný kotouč nejprve prosvitne větvemi stromů na druhém břehu řeky. Pak se vyhoupne nad hradbu stromů a zalije mítinu tekutým stříbrem. Jeho svit vlastně není světlem, je to spíš zviditelněná temnota, která očím odkrývá stichlý noční svět tajemných vztahů. Denní světlo jakoby ten svět rozpouštělo. Jen v noci se vynoří ve své celistvosti. Noční doba je dobou poezie. Měkká tma proniká do duše a vše spojuje v důvěrné jednotě. Není co udělat, není co říci. Člověku sluší jen postát s hlubokým díkem v tichém úžasu před nesmírným zázrakem všeho. Noc je dobou poezie. Básnění je vhodnější než přemýšlení. Nadešla doba hlubokých snů. Filozofické nazření, dcerka chudoby a hojnosti, se nezrodilo ani v té, ani v oné době. Je ve své nejvlastnější podstatě uměním nazírání v přechodu mezi denním světlem a tmou, kdy hasnoucí světlo tlumí naléhavost jednotlivin, avšak noční tma ještě nespojila vše v jedno. Snad proto mi soumrak připadá jako nejplodnější doba pro filozofování. V denním světle nás techné poučí o faktickém rozdílu mezi životem a smrtí v řádu času i o tom, jak ostříhat život a bránit se smrti. V poetickém náhledu můžeme zahlédnout, že smrt stejně jako život má své místo ve věčnosti tak jako noc a den. S obojím je moudré se smířit. Jenže filozofickému zamyšlení připadá nejtěžší úloha rozeznat správnost času. Času k životu a času k umírání. Pokud volba mezi žitím a umíráním nemá být nahodilá,
a s ní všechny volby mezi správným a nesprávným, mezi dobrem a zlem, potřebujeme rozlišit nejen empirickou odlišnost a poetické propojení života a smrti. Potřebujeme pochopit jejich správnost, jejich morální smysl. Právě za soumraku mezi světlem a temnotou může před námi vyvstat správnost času, morální smysl žití. V globální urbanistické zástavbě své civilizace jsme soumrak účinně zrušili. Neúprosná záře elektrických světel tu prodlužuje lopotu dne hluboko do noci. Pak otočíme vypínačem a náhle, bez stmívání, bez soumraku, je tma, ač i v té dál hučí stroje a září nelidský svit neonových zářivek. Pokud se nad tím nezamyslíme, může se zdát, že jsme tím získali, a ne bezdůvodně. Jsme přece jen denní tvorové a ve svém světě se orientujeme především zrakem. Myslíváme si, že vidět je totéž, co vědět. Nebylo by lépe, kdybychom se učili vnímat světla, která rozžínáme, jako způsob soužití s nocí v míru? Dobře je, že dovedeme zažehnout světlo v temnotách, ne však proti nim, nýbrž pro život s nimi i v nich. Noc jako tolik dalšího zasluhuje ochrany. I filozofie potřebuje znovu objevovat tmu, která přichází k člověku ne jako cizí a hrůzná, nýbrž jako důvěrně známá. Čas odpočinku, čas poznání, čas splývání. Jas je darem dne. Usmíření a pochopení jsou dary noci.